Dobrý den, opět po týdnu vás vítám u nových zpráv z města. Městský úřad v Českém Těšíně vychází občanům vstříc. Od nového roku zavedl novinku v podobě elektronických formulářů. Více se dozvíte od vedoucí občanskosprávního odboru Kateřiny Denerové. K elektronickým formulářům se občané města dostanou skrz webové stránky na adrese těšin.cz. V sekci občané stačí kliknout na odkaz formuláře. Městský úřad se snaží zjednodušovat cesty občanů k zaměstnancům úřadu, k úředníkům, a proto jsme si rozhodli na vybraných agendách zavést interaktivní elektronické formuláře. Tentokrát to bylo zavedeno na agendy čistě přenesené působnosti, to znamená na stavebním úřadě, na oddělení životního prostředí a oddělení dopravy. Na webu města jsou dnes umístěny veškeré formuláře, které občan pro styk s úřadem potřebuje. Ty elektronické jsou označeny modrou ikonou. Po kliknutí na ní se objeví formulář, který lze vyplnit přímo v prohlížeči. Políčka označena hvězdičkou jsou povinná pole, bez kterého tento formulář nejde uzavřít a po případě odeslat. Některé kolonky jsou takové interaktivní, navádí toho občana, může si vybírat ze seznamu. Vyplněním všech přednastavených políček může dojít ke kontrole dat, to znamená počítač opravdu zjistí, jestli občan vyplnil všechno, co měl, a potom si vybírá občan z různých možností, buď formulář odešle přes svou datovou schránku do datové schránky města, po případě může formulář elektronicky podepsat a odeslat na adresu e-podatelný města. A nebo prostě se připravil na situaci, může si formulář vytisknout a s vytištěným formulářem potom přijít už takový připravený za úředníkem a může vyřizovat dále. Úřad byl ten první, ten subjekt, který tu možnost umožnil, a teď je na občanech, možná to bude další důvod, proč si zřizovat datovou schránku, proč si zařídit elektronický podpis, který ještě není mezi občany tak hojně rozšířen. Elektronické formuláře zatím úřad zavedl na agendách státní správy. Když se osvědčí, rozšíří je i na agendy samosprávy, jako jsou různé poplatky a podobně. Dalším krokem směrem k občanům je možnost platby kartou na několika místech úřadu. Do konce roku bylo možné platit kartou pouze na agendě osobních dokladů. V souvislosti s rekonstrukcí a s rozšířením komplexních pracovišť na osobní doklady jsme tam také zavedli druhý platební terminál. Stejně tak jsme zavedli platební terminál na agendě matriky, na evidenci řidičů a vozidel a na živnostenském úřadě, které jsou na našem detašovaném pracovišti ve Svibici. Až dojde k dalšímu rozšiřování možností online přístupu občanů k úřadům ve městě, budeme vás opět informovat v našich těšínských minutách. Městská policie bývá některými občany nedoceněna, přesto neodmyslitelně k Českému Těšínu patří. Jak se strážníkům dařilo v loňském roce, se dozvíte v následujícím příspěvku. Městští policisté v loňském roce provedli přes 2000 zákroků a vyřešili 3000 přestupků. Mezi povinnosti strážníků patří také odchyt volně pohybujících se zvířat. Zasahovali strážníci v loňském roce ve 100 případech při podnapilých osobách, z toho 35 osob bylo převezeno na protialkoholickou zachytnost. Dále zakročovali ve dvou případech při sebevrazích a třikrát poskytli první pomoc zraněným osobám. V loňském roce také bylo odchyceno 114 zvířat. Pro zajímavost, bylo odchycen leguán, užovka, roris, kalous, a také kozu odchytli strážníci. Samozřejmě nejvíce je odchyceno vždycky psů, těch bylo 99. V listopadu 2016 zastupitelé schválili novou obecně závaznou vyhlášku, která je zaměřena na pohyb psů na veřejném prostranství. Kde je přesně stanoveno, co musí pejskař sebou mít, nebo jak musí být vybavený pes. Pes musí být ve městě na vodítku a pes, který má více jak 40 cm v kohoutku, musí mít na hubek. Dále v tomto obecně závazné vyhlášce jsou stanovena místa volného pohybu psů. Jsou tam stanovena tři místa. Jedno je u cihelní, pak máme komunikaci nad přehradou ze strany od Kauflandu a pak je nová tovární, je to vlastně na soutoku Ropičanky a Olzy.
Dále ve městě se můžou vyskytnout místa, která budou označena tabulkou. Zatím máme takové jedno místo a to je za tiskárnou. Další vyhláška, která byla v listopadu 2016 zastupitelstvem schválena, je vyhláška o rušení nočního klidu. Ta nám vlastně mění dobu nočního klidu a to je na Silvestra, kdy noční klid je prvního od 2 hodin do 6 do rána a pak na pátek a sobotu v době konání svatku tří bratři, kdy se vlastně noční klid posunuje nebo krátí na dobu od půlnoci do 6 do rána. V loňském roce byl také rozšířen vozový park městské policie. Strážníci tak od podzimu mohou využívat nový služební vůz. Jedná se o Dacia Duster, je to dieselový motor, obsahuje dieselový motor 1.5, pohon na všechny 4 kola. Je vybaven standardním vybavením, tak jak ostatní vozidla městské policie, to znamená, musí mít majáky, vysílačku a systémem GPS, tak aby velitel směny mohl sledovat pohyb vozidla na městě. Vozidlo nám pořídilo město a celková cena byla 497 tisíc korun. Od letošního roku mají městští policisté nově k dispozici detektor kovů. Ten bude sloužit ke kontrolám dětských pískovišť, a to zejména u mateřských škol. Máme nějaké nálezy injekčních stříkaček na dětských pískovištích, proto budeme teďka pravidelně kvartálně probíhat kontrola jak na veřejných pískovištích, tak na pískovištích, které jsou umístěné v mateřských školkách. A bude nám to sloužit nejenom na detekci těch injekčních stříkaček, ale jakýchkoliv kovových ostrých předmětů. Tady nicméně nález celkově injekčních stříkaček nám vzrostl na území města. Nejedná se o pískoviště, ať nestrašíme zbytečně občany, ale jedná se o celkový nález. V současné době má městská policie Český Těšín 25 strážníků, kteří působí na celém území města. S koncem ledna přišel čas pololetního zúčtování práce žáků a studentů základních i středních škol. Nejinak tomu bylo v Českém Těšíně. S kamerou jsme navštívili základní školu na Ostravské ulici a zajímali jsme se, jaká panuje při předávání pololetního vysvědčení atmosféra. Pololetí školního roku znamená, že velkou část letošní práce už mají žáci za sebou. Vysvědčení ukazuje, že je ještě čas třeba lecos napravit. Deváťáci o tom vědí své. Mnohým z nich toto vysvědčení předznamenává cestu na střední školy. Já bych letošní první pololetí považoval za úspěšné a možná dokonce jedno z nejúspěšnějších posledních let na obou školách, protože my máme školu ostravskou a školu slezskou, tak deváté třídy patřily k těm třídám, které v posledních letech byly celkem úspěšné. Prakticky nemáme v těchto třídách ani žáky se sníženými stupni schování a nemáme až na jednu výjimku žáky neprospívající. Máme nadprůměrné posuny, to znamená osobně některé děti udělali veliký posun, ve své práci dokážou pracovat systematicky, umí se učit a je v podstatě jedno, jestli se umí učit na trojku nebo na jedničku. Před samotným rozdáním vysvědčení je atmosféra ve třídě lehce napjatá, třeba že žáci většinu svých známek dopředu znají. A já jsem si to seřadila tentokrát ne podle abecedy, ale podle míry vynaloženého úsilí. No tak jakože teďka jsem v té deváté třídě, takže se to bude posílat na ty střední školy, tak jsem se trošku snažil, jakože, ale nejlepší bude, když budu mít tak dvojky, trojky, ale tak i tam čtyřky beru a já žádnou čtyřku nemám, takže to je to dobré. Jelikož jsem se moc nesnažil přes pololetí, takže tam nebudu mít jakože moc dobré známky, ale jakože očekávám tak průměrné známky. Já za sebe řeknu, že by to mohlo být o trochu lepší, samozřejmě. Jsem i spokojená. Třeba z češtiny mám trojku, z angličtiny mám trojku. Takové ty lehčí, to mám jedničky. Já nemusím dějepis, ale ten teď moc nemáme a matematiku. To je pro mě těžké docela, ale jako takové mezi ty lehké mám třeba češtinu. Na moje pololetní vysvědčení budu mít 3 dvojky, takže já jsem spokojená. Situace deváťáků je o to složitější, že se nejpozději v tomto pololetí museli rozhodnout, jaký učební obor nebo specializaci si vybrat a na které střední škole jej chtějí studovat. Školu jsem si vybral, ale přijímačky mě nečekají, jelikož jdu na 3 lety obor bez maturity, takže přijímačky dělat nebudu. Já jsem měla už přijímačky, já jsem se totiž hlásila na konzervatoře, 2. Ani na jednu jsem se nedostala, takže jako bylo to zklamání, ale ještě to zkoušíme s mamkou do Prahy vlastně na soukromou konzervatoř. Já vlastně přijímačky nedělám, jdu na učňák vlastně, tady na Albrechtovou školu, na cukrářku se budu hlásit. A co tě na tom přitahuje, na tomhle oboru? Já strašně ráda peču hlavně dorty, různé zákusky a tak.
Čeká mě přijímačky, půjdu na 4letý obor, na Kanadu do Třince asi. A proč jsi vybral tenhle obor? Protože mě, jakože, mě baví to elektro a tak. Poslední ročník základní školy je také spojen s očekáváním rozchodu třídního kolektivu, což pro mnohé žáky může být poněkud těžší. Kolektiv máme dobrý, máme hodně zabavných lidí a tak, takže se mi bude určitě stýskat, jak odejdu, a určitě bych se chtěl ještě někdy setkat se svými spolužáky v budoucnosti. Jako já mám svoji třídu ráda docela, jako až na některé výjimky, s kterými se tady občas hádám, ale jako já mám svoji třídu ráda, takže jako bude mi to líto, že odcházím, ale těším se na to, že poznám nové lidi a takhle. A na začátku 6. třídy to se fyzicky napadali, byli k sobě opravdu zlí a myslím si, že na konci 9. budou plakat, až budou odcházet, a i ti největší tvrdáci, tak jim prostě ta slzička ukápne, protože ten vztah k sobě fakt mají. K pololetnímu vysvědčení patří také pololetní prázdniny, byť jen jednodenní, které letos připadly na pátek 3. února. Těšínský dům dětí a mládeže nezahálí ani ve 2. pololetí školního roku. Kromě nabídky stávajících kroužků připravili jeho pracovníci pro zájemce také program na jarní prázdniny. Jarní prázdniny budou v Karvinském okrese od 13. do 17. března a pracovníci domu dětí připravili pro zájemce pobytový i příměstský tábor. Příměstský tábor je vlastně tábor, kdy se děti scházejí mezi 7. a 8. hodinou v domě dětí a mládeže. Mají připravený pestrý program. Mají nachystaný oběd, 2 svačinky, a v tom programu je například sportovní akce, sportovní aktivity, kreativní aktivity, máme tam jeden výlet, pobyt u koní. Na příměstský tábor se mohou přihlásit prostřednictvím online přihlášek, které jsou na našich webových stránkách, a ty přihlášky budou spuštěny od 6. února. Na jarní prázdniny jsme připravili také 2denní příměstský tábor, nazván 2 dny u koní. Ten tábor začíná 13. března a trvá do 14. března. Děti se mohou opět přihlásit formou online přihlášek z našich webových stránek. Jarní pobytový tábor bude letos na Morávce v hotelu u Přehrady. Celý tábor bude v duchu hry V říši divů. Přihlášky budou opět online na našich webových stránkách a informace k těmto pobytům pak budou těm přihlášeným dětem posílány elektronicky, nebo pokud bude mít rodič zájem, ústně jim předáme všechny informace k pobytu. Od 2. pololetí má Dům dětí a mládeže 40% slevu na všechny stávající zájmové útvary. Od úterka otvíráme nový taneční zájmový útvar Moderní tance, který je zaměřen hlavně na děti ve věku od 7 do 10 let. Tento kroužek moderních tanců bude postupně rozvíjet základy tanečního pohybu, jednoduché taneční vazby a sestavy, a kroužek bude veden v energickém a zábavném tempu. Veškeré informace o všech kroužcích, včetně kontaktů, naleznete na internetových stránkách Domu dětí www.ddmtesin.cz. Městská knihovna a spolek Půda Český Těšín vás zvou v pátek 10. února od 17 hodin do kavárny a čítárny Avion na zahájení výstavy od Marka Chměla Typografie. Expozice bude v Nojivě až do 22. března. To je z Těšínských minut už opravdu vše. Jsme rádi, že jste si našli čas na jejich sledování. Mějte se hezky a brzy se na vás budu zase těšit. Na viděnou.